No? Lo senti io, no? Ciao! Udělala si kafe? Ty moje švagrová? Co ty na to říkáš? Jo? No, já mám taky kafe. To víš, je neděle a venku je tak dusno. Představ si, že jsem uvařila kafe na balkoně, člověče. Mě i ten kávovar zapískalo, že už to vaří. No, představ si. Nechceš věřit? Je to pravda, hele. Teď tady piju kafičko, hele, pohodličko. Bylo, hele, skoro 50 tam je venku na balkóně, takže nediv se, když mě uvařilo kafičko. No, hele, tak já, aby mě nevystydlo moc, tak teď si jdi taky pít kafičko a já taky, jo, a pak se zase zavoláme, jo? Měj se hezky. Ahoj. Čau. Margita Celíková. Naschledanou.